A já jsem Maki a vítám se u dalšího dílu z téhleté hry. A četla jsem si vaše komentáře, děkuji za rady ohledně pastí, který máme dávat na pole a na ty džuzny. Zároveň, že můžeme vypejkat, takže to je pecka. Takže už Venda tady pekl. Jo, a já jsem tady taky, dobrý den. A jo, a Venda, sorry. Venda už tady pekl, jinak máme trošku menší problém s tady s rostlinama vůbec, že tady nemáme tu trávu a tak. Jo, to je pošílený. Potřebujeme právě třeba k tomu ohništi a tak, tak bohužel nemáme, tak aspoň tady se beru něco tohleto, tyhle ty různý malý klacíky. Já jsem teďko sebral jednu houbu. Jednu houbu, tak to je pecké. Já bych nejradši se chtěla právě někam podívat, ohledně toho, aby jsme měli totiž nějaký to jídlo a tak, protože co si budeme s tím jídlem, jsme celkem marný a ohledně ele. Tady máme nějakou kytku. Kytičku máš? Mám kytku. Hele, králíci, Vendopak, která, hele, já jsem tady jednu trapku dál už, no, ale jakoby nahoře jsem šel. No jo, tady je teďka strašně moc králíků, tak jde mě zabít. Já to nejde. Já je nemůžu zabít jako takhle normálně, jo. Já tady mám žáby. Žáby? No. Mám tady trávu, takže jdu, sbírám trávu. Ta je pro nás teďka dost klíčová. Tamhle vidím sýdy, tak ty určitě vezmu taky. Maky, oni mě jdou po mně! Jsem ráda, že jsem nešla s Vendou. Ty žáby jdou po mně, fakt, že jo? No, hele, tak, hele, pohlad je. Ne, oni fakt mi zabijí, já jsem skoro mrtvej. Ne, ona mi to sežrala, čupka jedna. A hele, dej pusu a třeba se ti promění v princeznu. Ne, oni mi taky mám zabili, hele, ale bez srandy. Jo, tak to no, ti nezávidím. To si jak srandu, jedna najednou se tady objevila žába a jde aspoň mě. Kriste, podělaný žáby. Jaj, já mám mrkev. Jo, vidím tu žábu. Teda pokud to je žába, takhle ze zadu vypadá dost, jak to říct, jo, je to ta žába, jsou tady dvě, tak jako zdeformovaně trošku vypadaly, tak to určitě jako riskovat nebudu, já si tady hezky skopu nějaký ten šutr, jinak, ano, psali jste tam, že tohle to teda není jakoby gold, ale budeme říkat, že to gold je, jo, pak z toho vlastně vytvoříme nějak ten gold, co jsem tak jako pochytila z toho, kdo mi tam někdo vypisoval, že se to jen tak jako nedá říct, ale jakože je v tom dobré, tak já mu budu věřit. Já teďko Maky tady chytám krocana. Krocana? Jo, doma tady jsem našel krocana. Dobře, Venda je chytač nebo krocanu, bažanta, nebo já nevím, nebo co to je. Nebo divoké zvíři. Jako jo, no, hele, měla bys to vidět, já to taky jdou. Jo, možná jsem ráda, že to fakt nevidím. Jinak, četla jsem tam, že i většina z vás nemáte rádi pavouky, což nedivím se, ale tady jdem rozkopat tenhle ten nějaký divný šutr. To máme, jo, flint, vidíte to ještě takhle, nemáme, jak to hezky sebereme. Tenhle ten vypadá šutr tak jinak, vidím tady nahoře ty bobule, tak ty... Maky? Hele, gold nugget, ha, už máme zlato. Někoho jsem chytil do trapky. Hustý. Já ji teď dám znova, jo, teda, jo. Dobře. A mám, no má králíka. Hele, lidi, já ty kytky sežeru, jo. Králíka, já tady vezmu berisky. Jo, já jdu, no má k tomu zpátky asi a jdem si uvařit králíka, co ty na to? Dobře, vezmu poslední berisky a jdu k tobě. Co si ty budem, s jídlem jsme na tom dost špatně, takže těch trapek si asi budeme muset vytvořit stejně, jakoby víc. A určitě, hele, tady jsou sídy, tak ty vezmu taky. Takže to budeme muset dát. Co je tohleto? Nevím, co tam máš? Ne, já už nemám místo, takže už to minovat nebudu, ale můžeme tady minovat. Takže Vendo, kdybychom chtěli minovat, tak kousek od toho zajíčího pole. No. Tak když jdem kousek stále dál jakoby rovně, tak tam jsou, že se tam dá minovat a jsou tam různý jako různý šutry, který se dají minovat a tak. Okej. Okay. Hele, prosím tě, nemáme tady zase žádný ten oheň, jo? A já jsem teďko chcípnu, ale ze mě vypadly aspoň všechny věci, což je cool. Jo, vidím. Já doufám, že jdu správně, ale očividně jo, vidím tady vpravo, chápáme se, takový to modrý. Tak očividně jdu správně, ještě se v tom moc neorientuju, ale jako většina z vás je, jako by to je dobrý nápad na tu sérii. Sice je vidět, jako někdo mi tam napsal, ať se podívat na tamhleto a tamhleto, já jsem hned rovnou odpověděla, že to jinak nemá cenu jakoby hrát, když víte, jak se to hraje.
Asi tak, jo. Nemá to takže smysl. Takže víte, já jsem myslím, hele, zajíc, tady ti utek. Moje kostly vezhle. Tady ti utíká, tady ti utíká. A to nechytneš, Maky, oni na tobě moc rychleji. Ale já ráda chytám. Dobře. Ten kostlivec vypadá fakt divně. Já jsem Vendo do té čestky dám teda, hele, zlato. Už máme zlato. O, super. Pak sem dáme Moon Rock. Okay. Rock. No, já tam taky teda můžu dát nějaký věci. Nebo spíš by to bylo dobrý, kdybychom tady nějak sehnali nějaký to dřevo a udělali oheň, no. Jo. Já mám. Počkej, já ti zase to dřevo udělám, teda ten fire. Tak šup. Dodo. Dobře, tak uděláme nějaký teda jídlo. Já tam teda, počkej, kde mám toho králíka? Nevím, kde máš králíka. To si děláš srandu, že já ho nemám. No, nebyl to ten králík, co je tamhle nahoře? To mi neříkej, že jen kvůli tomu, že jsem umřel, tak on mi jako utek. No, zatím to vypadá, že jo. Jaj. Zatím to vypadá, že jo. Já se hezky tady napapkám, doufám, že mi to vydrží. Jinak mám tady i, mám mrkev a takhle. My jsme minule chtěli tady, jak to říct, něco. Co je? Nic, tady koukám, co se mi tady ukázalo, že můžeme craftit, jo. My jsme minule chtěli vlastně dělat, jak to říct, jo, tohleto, jakože něco sázet. No. Ale vidím to tak, že ještě to nemáme otevřený. Jako taky mi to tak přijde, no. Nevím totiž prostě, tady garden... Jo, garden rigamajig, to potřebujeme. Teď tím můžeme to sázet nějaký věci, teď je napsáno, že plow a plot for your plants. Aha. Tak, ale aby jsme to udělali, tak na to potřebujeme prkna. Kolik máš prken? Nula, viď? Prkna žádný nemám, já mám jenom logy. Dobře, tak ty logy mi můžeš vyhodit a já udělám prkna. Ono je, jo, počkej, ještě musím přijít na to, jak se to vyhazuje. Normálně to jde ven. Jo. Jo, díky. Trošku to trvalo, jo. No jenže já teďka nebudu mít na přeložení. Tak počkej, já tam dám... Ne, dobrý, to mám tyhle ty malý. Tady budu přikládat. Přikládám, v pohodě. Ale nedělej to zase, to není nějak extra hodně, ale to není potom potřeba extra, víš. Už nic nemám. Dobře. No takhle, já udělám teda ty logy. Ano. Kde to máme tady? Potřebuji další dva ještě, takže budeme asi muset počkat do dalšího dne. No, už se začíná trošičku stěžovat, no. To je takové naproč, že jako fakt málo surovin tady a co si budeme, jako můžete si všimnout, že fakt ohledně jídla jsme v háji a co se týče dřeva jsme úplně někde, no, jo? Jo. Takže asi tak. Úplně totálně. Úplně totálně, tak si přečkáme tuhletu noc a mě něco ještě udá v oku, myslím, že to bude hřasa, takže si ji musím vydat. Máme krásný den, Venda se šel teda někam podívat, já jdu teda tady pokosit ty stromy nějakým. Jo, pokosit stromy, já se dopadu pojít na tu travku, jestli tam nehledu třeba už nějaký další. Králík zase chycený, víš? Jasný, tady hele, tráva už nám vyrostla, což je jako dobrý. Což Aha. je dobrý. Tady vezmu i ty berísky, který máme tady u nás, jakoby v blízkosti. Budu kácet tímhletím směrem. Sice vpravo je, jak jsme tam šli úplně v tom prvním díle, tak tam je to vypadalo jako taky dobře, ale tam bych to neriskovala skrz ty pavouky. Jo, jinak lidi, všimli jste si teďka tady. Nevím, jestli jste si to všimli, ale v té vodě něco bylo dost hnusného. Sakra, mě... se rozbila sekýrka. A je. Tak mám ti pomoct? Jsem v prdeli. Tady ta? Jo. Tak tady bylo něco, nějaká hnusná vodní příšera. A opravdu nevypadala nějak extra hezky. No, to se nedivím. Dobře, tak já tady teda dosekám ty stromy. Dobře. Já ty keříky teda, ten jeden blok, který jsem vlastně já nazbírala, tak tam donesu, ale vezmu tady tyhle ty malý. Protože ty jsou fajn na přikládání do toho ohně, protože mi přijde zbytečný tam vlákat ty logy skrz to, že... Proč mám červeno? Já nemám jídlo. Jo. Yeah. Dobrý. Už jsi najedla, jo? Jo. Něco malýho. Asi jako to dostačující nebudem, ale to, dobrý. To ne. To věřím, že nebude. Budeme jako trošku. Jinak mohli bychom teda vytvořit nějakou tu... past na ty zajíce. Tady dám hele jednu past a on ne, třeba... Ne, jako že se tam chytne, jo, já myslím, no, že to... No třeba to... jo, nikdy nevíš. Že to dáme zrovna tam, kam bychom jako potřebovali, no. Hele, nevadí, já udělám teďko teda dvě ty klády. Tak, dvě jo, klády tady, mám hotový. Jo, potřebujeme tu trávu, no povídej. A my teda koukám, tady vidíte nějaký ten prototyp, jednu lanu ještě potřebujeme udělat. Máš prosím tě ty vídy, takový tu trávu. No. Třikrát potřebuju.
ne, já jsem chtěla udělat, ale trapku. A já už ji udělala, dík, máme dvě trapky. Jo, vždyť já ti už jdu ještě pro trávu, tady ještě tráva. Tři trávy, no, potřebuju. Dostaneš tři trávy. Budeme moci konečně zasazovat nějaký věci, tyjo. Ok, tak to je na dobrou věc, jo, to je na dobrou věc. Takže dám ti teda tři. Jo. Já jim dám těch sedm. Nevím, jak se dělají tři. Dobře, můžu nějak to... Já můžu, hele, udělat tady máš teda... tu houbu nějak opálit. Jo, tak si tam hlavně něco dej, aby ti to právě ne... Přidalo mi to vůbec něco? Mně přijde, že mi to vůbec něco trošku přidalo. Jsem to dala větší, hele, tady je další seed. Jo, vidíte tohleto. Tady nějaký divný stín, Vendo. No to je ten, víš, jak jsem ti říkal, ten mozek, když to klesá. No. No tak se ti začnou takhle tady objevit takovýhle příšery, až když to budeš mít na nule, no tak tě sežerou. Vždyť mám hodně mozku. No, kolik? No 3/4. No, to už se začínají objevovat pomalu, no. Ale prdla jsi objevovat. Ale fakt? Tady vezmu něco, aby jsem teda snědla, že jo, abych jako nehladověla. Ale já nevím, jak se třeba tady tomu máme právě jako vy to, no, aby jako k nám nešli, no, to fakt nevím. Sežerem tady kytku, třeba se otrávím, že jo? Hele, tak Maki, můžeme dělat teda ty věci, koukej, hele. Pecka. Počkej, pick up garden. Já to tady ještě takhle prozkoumám. Oh. Bře, já chci ty berísky, ty jsou velmi důležitý, teda zrovna v tom, když nemáte. Počkej, ale tohle je nějaká divná věc. Co je divného? Pojď se podívat, co to dělá. Ano, půjdu. Oh, to je hustý. Už běžím, nic nedělej, už běž. Já nevím, jestli mám si vzít jako pickaxe, nebo jako teďko nevím. Ne, bej to máme vyčistit, ale těžko říct, nebo mám si vzít garden hoe? Ty vogo, já ti tady udělám ten oheň a ty úplně ho zase tady... Co já? No, kdo se tady stará o oheň? No já ne, já jsem se staral o farmaření. No, tak hold, Mendo, hold. Budeme potmně v noci. Nebudem. No, tak to jsem zvědala, jak dlouho ti to vydržím. Máš taky ohýnek, ne, nějaký? Ne. Jak jakože ne? Nepůjčím. Ty jsi zmetek. Jak se to teda s tím farmaří? Já vůbec nevím. Vůbec nevím. Jo, už vím. Jak? Už to vidím. Tady jsou různý takový, ty jsi tam už něco zasadil? Ne. Tak to vypadá, že jo. Zasadila jsem tam 4 věci. Tohle nevím, co je. Jo, to se, co to je? To jsi tam zasadila. Jo, aha, to bude asi... Já mám nějaký seedy, to se dá využít? To nevím, na co. Jo, ty seedy jsem už zasadila. Tak já to tam taky dám, počkej, kam to můžu dát? Už nevím dát? Kam. Já už jsem to tady za ještě tady to můžu dropnout. Ne, to je už je dropnutí. Už jsem to zasadila, vidíš tady takhle ty malinký výhonky? Hele, campfire. Tak to jsem udělala, ale tohleto, absolutně nevím teda na co je, jo. Takže asi to mi napište do komentářů. Řekla bych, že to bude třeba na vodu nebo něco. Budiš, nevím, nevím. Jinak dá se zbavit nějaký tý kosti? Ne. Haha, udělal jsem další. Pecka. Plant? To já mám takový jako hůl, víš? Jo, aha, tak to tam všude vytvoř, kde to jde? Počkej, ten pejsek musí do hajzlu, já tady totiž... Uhni psisko. Tady, ha, til. No, šup, hele. Tak a zasadíme. Oh, konečně máme nový věci. Mám mrkev, jestli chceš, tak nechceš udělat ještě tady? Tady, pokud tady, pokud se mi to podaří, počkej. Ha, tady můžu. No, vždyť, dobrý, tak hele, jo, aha, ne, tak mrkev nejde zasadit. Tak to je na prd. Ale tak já mám sídy. Tak si tam dej, no. Sežrala. Dobrý, už tam je. Jeden jsem sežrala, druhý hold jsem tam dala. Teď chtěl začít říkat zase nějaký tady blbosti. Ale dobrý, hlavně, že teda můžeme konečně tohleto dělat. Jinak nemáš náhodou to kladivo? Mám hammer. Zkus to zkusit teď tím zničit. Co mám ničit? No ty... Garden Detrius. Ne, nejde to. A totiž taky jako nevím, čím by se to dalo jako dát pryč, no. Ani třeba pickaxem ne, to nejde, ne, to taky jo. Nejde. Teď to máme prostě něčím vyčistit, ale těžko říct čím. Asi nějakou další hůlkou. Hele, pojďme uvařit tohleto, mrkev, a aspoň se něčeho najím. Jo, já jsem tu mrkev taky mohla uvařit, jo. Teda péct. Mohla, no. No, nevadí. Snědla jsem to. Já jsem konečně nějaký pořádně napuclej, teďka já mám 50. Teďka ne. Já doufám, že v příštím díle už budu teďka i já napucla. Teďka zatím ne, uvidíme, jak to zatím půjde s tímhletím... Jak to říct, naším farmařením, teda jestli vůbec něco bude. Já bych určitě chtěla do příštího dílu, nebo v příštím díle, určitě dát víc ty trapky na tu
zajíčí pole. Na to zajíčí pole, protože to je určitě důležitý. Už víme teda co a jak. Ještě přečkáme tuhle tu noc. Já bych ještě se do nějak porozhlídla třeba po těch semínkách a tak, aby jsme toho měli do budoucna jako víc. Hlavně, co budeme potřebovat, tak jsou... tak je dřevo. To je opravdu důležitý. A moc se nám to zatím nevede. No jasně. Jinak by nám lidi mohli napsat, jak se máme zbavit těch démonů, aby jo, jsme mohli právě nějak, jak to říct, no prostě tejít lépe. Tohle prostě... toho, aby jsme se zbavili, jinak by mě taky zajímalo, proč vidíme, někdy vidíme a někdy nevidíme ty věci v té vodě. By bylo taky tak hodně dobrý. Tak oni se podle mě že leknou, ne? No, asi nevím. Já bych to možná tady dneska ukončila. Jestli Vendo s tím souhlasíš. Jak chceš ty? Já bych řekla, že jo, protože myslím si, že zase nějakou část jsme udělali, nebo postupujeme pomalu, ale myslím si, že to je hele sídy. Je to důležitý, než aby jsme to profrčeli a během pár dílů jsme to měli a prostě čus, když to tak vezme. Mm-hmm. Takže asi tak, udělali jsme farmaření, příště teda budeme dávat pastičky na zajíce, hele další sídy. Já se konečně snad v podstatě najím. A budem pokračovat dál. Jinak jsem ráda, že jsem získala teda už ten gold. Jo. Takže už mám svůj vysněný gold. A asi tak. Takže na příští díl máte plány, co budeme dělat. Po případě, pokud byste nám zase něco poradili, což bych byla ráda, tak napište nám to do komentářů. Já si to určitě přečtu, většinou to vždycky olajkuju. Takže asi tak. My se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.